Hned vedle obecního úřadu v Hovoranech se nachází malovaný domek. V roce 2018 se stal muzeem obce Hovorany. Odráží historii místní kultury a života lidí a přináší ducha prostého života našich předků. Na počátky vzniku muzea vzpomíná člen komise pro muzejní činnost při obecním úřadě Hovorany, pan František Kučera. Chtěli jsme zachovat ty starší věci pro budoucí ty generace, protože jsme viděli, že Hovorany jsou docela bohatá dědina, že se tu hodně staví, hodně věcí se vyhazuje, takže spoustu věcí skončilo buď někde na sběrném dvoře nebo v železe a to nám bylo líto. Proto když jsem nastoupil na obecní úřad jako místostarosta, tak jsme vytipovali pár lidí, který k tomu má takový trošičku k té historii vztah a založili jsme, v začátku jsme tomu říkali opravdu muzejní spolek, ale pak jsme zjistili, že když jsme pod obcí, že to musí být komise, takže to byla muzejní komise. Jo, a začali jsme oslovovat ty lidi ohledně starších fotografií, těch věcí, aby je nevyhazovali, aby nám je nabídli do muzea. V začátku jsme neměli žádné prostory, měli jsme pouze sál staršího lidového domu, kde jsme vlastně ukládali ty věci. Já jsem měl na starosti sběrný dvůr, tak jsem viděl, že tam spoustu věcí, které se vyhazují, jo, ať to byly nástroje, stroje, zemědělské, vinařské, fotky staré, že tak všechno jsem, co šlo, sbíral do auta, vozil jsem to na lidový dům a ty větší věci jsme odváželi jako obecní technikou a skladovali jsme to na tom lidovém domu. Těch věcí přibývalo, bylo jich poměrně dost, takže jsme zvažovali, jakým způsobem je vlastně umístnit do nějakého muzea. Nejdříve jsme říkali, tak když máme lidový dům, tak by se opravil, možná by se z toho udělalo muzeum, ale pak se naskytla ta možnost, že tady pán Esterka v tom domě vedle obecního úřadu zemřel a my jsme požádali vlastně tu dědičku, jestli by to neprodala obci. Tak nakonec obec v roce 2018 koupila tady tento rodinný dům a začali jsme ho naplňovat těma věcma z lidového domu a první tady kuchyně, první výstava byla tady v těchto předních místnostech, kde byly vedle šicí stroje, měli jsme jich možná takových 30 a staré pračky, dřevěné ještě. Takže to byl takový počátek toho, že jsme chtěli lidem ukázat, že ty věci máme, aby je nevyhazovali, aby nám je dávali do muzea. Jaké další expozice mezi tím vlastně za ty roky? Co tady všechno vzniklo? Tak ten záběr máme takový široký, že začali jsme nábytek, tady to vybavení těch domácností, kuchyňské věci. Tady jsme vedle, máme ševcovskou dílnu, pak vlastně v té přední místnosti, v té jedné je taková putovní, že tam bývají výstavy výročí třeba Václava Adolfa Kovaníče. Jinak máme dost věcí z těch kuchyňských věcí, že to je samostatná místnost, kde máme ty kredence starší a vlastně ty různé mlýnky a do vybavení té domácnosti. Tím však expozice nekončí. Na dvorku jsou další zajímavosti, které nám představil pan Pavel Valčík. Nacházíme se v expozici jako archeologických nálezů. Je to vesměs všechno z lokalit Hovoran. Snažíme se udržet vlastně, aby to bylo teda všechno místní. Největší vlastně tady ta dominanta té expozice je roubená studna, která je z poloviny 13. století a byla nalezena vlastně v mokřadech v prostorách vlastně Mokroňovska. Přejdeme tady ke kamenům, to jsou vlastně cicváry a je to taky vlastně v lokalitě Hovora nalezený a je to vlastně jedna z největších výstav nebo expozic jako v republice, jo, těchto tvarů, co se týče. A krásná je tady vlastně velká plotna, která připomíná Betlém, který se hodí vlastně k tomuto času vánočnímu, že obdivují to tady velice jako návštěvníci. Identifikoval to vlastně Václav Cílek, geolog, se kterým pracují, vlastně spolupracují a ten nám to tady vlastně všechno pomáhá, jak si popsat a identifikovat.
V další místnosti se nacházíme ve chlévě. Tady ty chlívky, které byly u té každé domácnosti selské a chovaly se tu domácí zvířátka, prasátka, kozy, že králíci, kravíčky, koně. Jo, my to tady máme doplněné o zvířátka, které nám vyrobila paní z Hroznové Lhoty, a aby to názorně bylo na první pohled vidět, na co ty chlívky i lidem zasvěceným, na co byly. Velmi zajímavou expozicí je expozice hornictví, která vzpomíná na těžbu lignitu. Pane Valčíku, jaké významné výročí hornictví letos slaví? V letošním roce uplynulo 40 let od ukončení těžby lignitu v Hovoranech. Je tady ta expozice hornictví, vychází z originálu těžby, prostě co se používalo vlastně na tu těžbu, a ukázka je tady hodně fotografií a všechny věci jsou autentické, jsou originální, a tady ta expozice je svým způsobem, je to vlastně památka na hornickou práci a jsme na to hrdí prostě. Jsme hrdí na to, že se to podařilo, a děti to obdivují a obdivují taky práci dědečků. Co byste z toho vyzdvihl, že je takové nejzajímavější? Nejzajímavější je vůbec jako tento celek provedený, vlastně, že je to úplně autentická záležitost. Dole jsou ty chodby a je tam ten lignit ukázaný a veškerý ty prostě zařízení a bezpečnost práce, která byla důležitá. A horníci samotní byli vlastně kamarádi, byla to kamarádská práce, byli jeden na druhého vlastně spoléhali. A proto všechny tyto věci mají obrovskou hodnotu nejen věcnou, ale hlavně duševní. Jaké jsou do budoucna plány s muzeem? Tak my každý rok se snažíme postupně to muzeum ještě budovat a dodělávat. V tom příštím roce, v následujících 2 letech, bychom chtěli tady zbudovat expozici vinařství a naproti potom by mělo být expozice řemesla, a potom je taková nějaká vize do budoucna, opravit střechu a využít ty půdní prostory pro další expozice. Krásný počin obce Hovorany a snaha o zachování původní kultury a historie, která zde na Hovoransku je velmi zajímavá. Muzeum v Hovoranech je otevřeno veřejnosti. Chtěl bych pozvat všechny zájemce o historii, jak vlastně dřív ty klasické domky v Hovoranech vypadaly, aby se k nám do Hovoran přišli podívat, ať už teda od května do října, kdy je muzeum otevřené každou první neděli. Potom je to při různých kulturních akcích, anebo je možnost i na zavolání, a ty čísla najdete na internetových stránkách obce.